Tak Hani, já se nejdříve než k dnešnímu zápasu zeptám, co jste ještě dělali včera po zápase? Tak snažili jsme se na ten zápas se Švédskem nějakým způsobem zapomenout, hodit to za hlavu. Věděli jsme, že to není rozhodující zápas, že ty těžké zápasy nás teprve čekají, takže jít do tohohle dnešního zápasu s čistou hlavou. Ty jsi dneska střelila dvě branky, byly to velmi hezké branky, asi z toho máš velkou radost. Tak určitě dneska jsme se bavili s holkama, jsme to už stihli po zápase, že nás to dneska bavilo, takže jsem za to moc ráda a dneska jsme si to užili ten zápas, celá lajna. A překvapili vás Změnky v něčem? Ani ne, věděli jsme, že budou trošku nebezpečnější než Lotyšky, že budou trošku víc napadat, trošku víc agresivnější, to předvedli a byli jsme na to připravené, takže si myslím, že možná to tak v začátku nevypadalo, ale nakonec jsme ten zápas zvládli a měli jsme ho pod kontrolou. Tam byly několik sporných momentů od rozhodčích, říkal vám na to něco trenér nebo vy sami mezi sebou? Vůbec neříkali jsme si, že tomu prostě nemáme vůbec brát, je to jejich rozhodnutí, nic s tím neuděláme, takže prostě jenom se soustředí na svůj vlastní výkon.